Litoměřická hospoda u kapličky v Pokratické ulici prošla kompletní rekonstrukcí a znovu se otevírá veřejnosti. Tento prostor s jedinečným geniem loci byl odpradávna místem, kde nacházeli útočiště milovníci dobrého piva a vyznavači pravých hodnot staré školy, jakými jsou poctivost, lidská práce a tradice prověřených věcí. Právě tyto hodnoty uznává i pivovar Velké Březno, za jehož podpory proběhla celková rekonstrukce. Koncept našich restaurací je vlastně jakoby dvousečný, máme vlastně dva typy. Máme vlastně ten typ, ten prvorepublikový, který nám navrhuje pan Valachovič, s kterým spolupracujeme už delší dobu. A to je ten vlastně koncept, je takový klasická, hezká, vlastně malovesnická restaurace. A máme ještě jeden koncept, nový teďkon na Březňáka, který tvoříme vlastně s jinou vlastně firmou architektonickou a ten je víc do takového stylu modern pub a vlastně první, jako budeme v Ústí. Hospoda u kapličky je místem téměř mystickým. Historie domu sahá až do roku 1738 a po celou dobu jeho existence zde až na krátké přestávky nalézali azyl příznivci Zlatavého moku. Mezi místními koluje historka, že sem chodil na pivo i slavný loupežník Babinský. Přestavba hospody podle návrhu architekta Igora Valachoviče proběhla v prvorepublikovém duchu, tak jak si to přál i majitel domu pan Šedina. Novou litoměřickou hospodu velkobřezenského pivovaru přišla otestovat také jeho někdejší sládková Jana Rostová. Je to příjemné posezení, tak doufám, že se i dobře ujme a zavede. Motto toho našeho piva je pan Cibich. Pořád jsme mu tak říkali důvěrně náš dědek, takže to i patří k tomu, že pořád ta stará škola se v tom pivu a v tom pivaře prostě je. Hosté si mohou u kapličky vychutnat nejen orosenou sklenici Březňáka, 11, 14 a 10 stanku, ale také pochoutky z české kuchyně. Šéfkuchař Michal Jirsák dohlíží na používání surovin z místních zdrojů a poctivou přípravu pokrmů jako pivní guláš, žebra nebo vepřové koleno. Spokojenost panuje mezi štamgasty i náhodnými návštěvníky. Před 30 lety jsme sem už chodili, pak to tady zavřeli a dneska, když to tady otevřeli, je to luxusní, je to nádherný a mají tady i dobrý pivo. A to je důležitý. No, jako je to tady krásný za prvý a pivo je to taky dobrý. Líbí se nám moc a já bych řekl, že to je nejlepší a nejhezčí hospoda celých Litoměřic. Výborný, moc dobrý pivo mají. Budeme společně degustovat piva z portfolia velkého pivovaru Velké Březno. Z toho jedno pivo bude úplně ve světové premiéře, takže jste první hospoda na světě dneska, která bude pít nové pivo z velkobřetenského pivovaru. Akce pro návštěvníky pořádá i pivovar a hospoda samotná a velice silná komunita štamgastů vedená panem Stanislavem Číhalem plánuje v hospodě u kapličky pořádat pravidelná hudební vystoupení nebo vyrážet na pivo v dobových kostýmech z 18. století.